po druhý. Jedeme směrem dolů.
Míči. Furt tam. Já ne. Počkej. Utáhlo se lanko, ale bylo to dobrý. Já už myslím, že tam zemřeme. Už jen cukat, tak to pak jde. Cukání změní historii, viď? Jo. Ale tady se to utáhlo, že jsme asi docukali. Jo. Už půjde, mrtka. Taky, vole. Ne, na sikovku nám už povolil. Silo, kom, ty vole. O sílo, rozumíš? Tyhle prej alpíny, ale moc nealpínujou. Zima? Mrtky z Teska alpínujou až až. Zatím jsem necítil zimu. A znova jazyček, jo? Já už zůstanu nahoře. Rusko. Rusko znova vítězí. Počkej, tady jsme zatím za mrtkou, tak. Dobrý. Rusko vítězí dneska, Davide. Rusko vítězí nad Čínou 1-0. Řekni mi, co v Rusku nemají, vole! Co v Rusku nemají, vole! Já jedu, Dave. To už bylo moc trošku, viď? Ne,
jo, no. Davide, 6-0, Rusko-Čína. Jo, pak to dám Čau.